Teďka bych se rád mrknul tadyhle na Mazariniho. Meet Mazariny, Nikolaj Lazarev. Čau, sorry, že ruším, ale u minulého videa jsem říkal, že když dáte odběr a zapnete si notifikace na mém YouTube kanále, takže vám dám nůž, a přesně to jsem taky myslel, že doopravdy udělám, ale udělám to až spíš tady u tohoto videa, takže zapněte si notifikace, dejte odběr a napište do komentáře svůj nick na Instagramu a třeba dostanete nožík. Hodně štěstí a užijte si video. Jmenuji se Nikolaj Lazarev. To je zase Valorant, ex-PUBG, ex-CS:GO a přijeli jsme do Čech, když mi byla 13. Minus 13, jo. Minus 80, to je pravá rejska. Ojojoj. Mazi on fire. Hra na počítači byla Cossacks a byla strategie z 18. století. A já jsem zaměřil knížku Tři mušketýři, takže jsem chtěl vybrat něco dobového. What the fuck? Vybíral jsem mezi Mazarin a Richelieu, Richelieu byl hodnej, Mazarin zlej, jak jsem na toho zlýval. Jak jako zkouším. Vidíte, jak je najtej. Bum, bum, bum. A to byl Limpo, ne? Chci postavit sportový tým, který nebude stát na nějakých parfieráčích. Chci prostě vytáhnout lidi od mě ze streamu. Já si nemůžu pomoct, ale tohle, tenhle ten záběr vypadá, kdyby mastil. Jako totálně. A dokázat, že prostě tady je spoustu talentů, kteří na tom mají, akorát nejsou moc vidět. Takže jsem někde v březnu, na konci března nebo v dubnu jsem poskládal nějaký tým vlastně z lidí z chatu, vzal jsem Páťa a Bobise a plus další dva hráče a vlastně do dnešní doby po půl roce stále hrajeme spolu a vypadá, že jsme se dostali na špičku naší československé scény a myslím, že přišel čas se vrátit domů, proto je Suba. Čas se vrátit domů, no jo. Jinak tady v tomhletom je samozřejmě mnohem víc věcí, než jenom vrátit se domů, jo. Esuba zcela evidentně, a já jim to nevyčítám, naopak to beru a spousta, každý československý tým by tohleto velice rád dělal, pokud by si to mohli dovolit, je, že zkrátka berou týmy, který budou na tom výsledkově co možná nejlíp, ale zároveň budou mít kvalitní dosah. A skrze Mazariniho prostě Valorantí tým bude mít dosah. Tady je jedno, že Esuba není top 1. Esuba je top 5. A to bohatě stačí, protože Esuba necílí na Evropu a necílí na to, aby byly světová organizace, která bude vyhrávat majory. Je to hezký, když se Esuba dostane daleko v kvalifikaci na nějaký Valorantí major, na First Strike, nebo na jakýkoliv jiný major, když budou mít úspěchy, co se týče prostě Hearthstoneu, že odletí tady někam prostě do zahraničí a tam by vyhráli prostě solidní balík peněz. Jasně, všechno je to super a oni se určitě zlobit jako nebudou, jo. Ale overall Esuba má základnu českou, má československý fanoušky, cílí na československou scénu a je pro ně super prostě brát influencery typu Mazariny, protože je to velký člověk, známý člověk, můžou ho skvěle nějakým způsobem zmonetizovat. A ještě další věc, to, že vlastně většina týmů u nás funguje agenturně. Což znamená, že prodávají nějaké svoje služby, nabízí služby. Ano, je tady jako hodně příkladů ohledně tady tohohle toho. Máš Spike a PUBG tým v Esubě, profesionální Mazariny a profesionální Valorant tým tady. V CSku jedou hodně bych řekl na výsledky, ale když se na to podíváš jako jinýma očima, tak pořád je tam Blogis, který když zapne stream, tak nepochybuju o tom, že by tam měl 100 lidí. Freddy teďka začal brutálně streamovat, takže pokud vezmou tenhle ten tým, tak to mají dalších 100 lidí minimálně z jeho streamu. Je tam Henky, který tam bude mít taky 100% 100 lidí. Víš co, spolupracovali s Viktorkou, pořád jsou určitě jako hodně close s nima, pořád vlastně dělají se Spikem, i když nehraje za Esubu, tak měl nějaký tlačité klávesnice, mají tam jako ambasadora Lelka, který dostal ty klávesnice, White Mish, která měla taky od Esuby klávesnice, takže co se týče Counter-Strikeu sice ty velký jména třeba nejsou úplně přímo v té sestavě, ale oni jsou roztroušení po celé CSGO scéně, jako je Subajo. Moje role v týmu mi přijde, že jsem loutkař a mentální coach. Jde o to, že jak jsme vlastně složili ten tým z nových hráčů, kteří nemají moc zkušenost se sportem, tak... Blbej internet u mě, čete, blbej internet u mě, já se omlouvám. Jak mají vnímat tým, jak mají vnímat synergii těch hráčů, jak se mají věnovat tréninku a tak dále, takže jsme strávili spoustu času, kdy jsme vlastně spíš jako bavili o tom, jak by to mělo vypadat. Proto se cítím, že vlastně mimo můj in-game leading, kdy vlastně snažím se kolovat nějaké, vymýšlet taktiky, tak zároveň snažím se klukům ukázat, jak by ten tým měl fungovat. Jsme jeden z mála týmů vlastně v Čechách, který se nerozpadl hnedka po nějakým malým úspěchu. Je pravda, vlastně tohle to se musí nechat. Esuba vydržela hrozně dlouho spolu. Esuba ve Valorantu vydržela hrozně dlouho spolu a měli jako fakt minimální roster changes. Moje oblíbená, ale měli fakt jako minimální změny. Určitě Snipa. To jsem měl vždycky rád, ať už v Call of Duty nebo v CSku nebo kdekoliv, ale většinou snažím se plnit roli nějakého supportujícího hráče, snažím se zajistit, že to kolo vyhrajeme a nevím o to, kolik mám killů. Víte, čím by mohl skončit Entropiq PUBG tým? Entropiq PUBG tým by mohl skončit jedině tím, že by umřelo PUBG a že by pro ně nedávala akvizice nebo prostě zaštiťování PUBG týmu smysl. Což se v dohledné době určitě nestane, protože je to znova to samý. Oni mají Hawkeho, který streamuje, mají Dubla, který streamuje, mají Reggieho, který streamuje. A jsou to velice, velice silný jména na PUBG scéně, kterým Entropiqu tahají jako obrovskou, ale to si nedovedete představit, jak extrémně huge fanbase, o kterou Entropiq 100% nechce přijít. Zároveň oni vyhrávají, oni plní vlastně všechny požadavky. Oni mají úspěchy na CZSK scéně, i Novik streamuje, dobře, ale Novika určitě nesleduje tolik lidí, jako je, ale i Novik streamuje občasně. Mají úspěchy na CZSK scéně, mají relativní úspěchy nejlepší z CZSK i v zahraničí. Jsou to zvuční hráči a prostě dělají ten content. Jsou to fakt jako... Já je znám, jo, já jsem s nima dělal, já jsem jim taky dělal manažera, teda ještě bez Novika, ještě v té době, kdy tam byl Kejdo, v MUPS jsem s nima pracoval. Tihleti hráči jsou zlato, s nima se nejlíp pracuje, fakt jako úplně nejlíp. Za prvý jsou to nejvíc vyčilovaní borci, kteří se nebojí postavit se před kameru a dělat nějaký obsah a zároveň... Kámo, oni mají všechno, co si může organizace přát. Jediný co je, že by fakt jako PUBG totálně umřelo a všichni lidi by přestali hrát PUBG. Protože zároveň s ním by pravděpodobně umřeli i částečně oni. A pak už by to jako pro tým nedávalo moc smysl a spíš by to byli víc influenceři než hráči. Ale to se podle mě taky v dohledné době nestane, i když PUBG má celkem struggles. Tři tam jsou, tři. A chtěl bych říct, že Entropiq CSGO tým je srdcovka pro spoustu lidí. Takže to je zase... Tam je to hodně podobný, jo? Tam to není jenom o Lekrovi, tam je to o celém tom skvadu. Protože oni spolu hrajou hodně dlouho a jsou tam poměrně zardí fanoušci, už tady do téhleté sestavy, která spolu byla i třeba v Brute. Jo. Víceméně veškerý rádi o tom, jak by měli se chovat game leadři v týmu, a tak vlastně jsem natočil na svém YouTube kanálu videa o tom, takže tam to všechno je. Ale ve svým podstatě jednou z prácí in-game leadera je prostě postarat se o taktiky, aby všechno vypovídalo jak má, ale tou druhou důležitou práci vy vlastně musíte udržet emoce svých spoluhráčů na úzdě, pokud to nezvládají, a snažit se je udržet prostě v tom běhu. Takže urovnávat hádky, mít ten tým pod kontrolou. To se tak hrozně rozkřiklo, že tady reagují na PUBG hráče, že dorazili. Hele, top 20 od HLTV je taková rozbitá, protože celý rok 2020 byl takový rozbitý. Skrze to, že Astralis měli dokonce 7-man roster, co si kdesi, že jo. Jako, jenom když se podíváš na první 30 týmu, tak Já bych se, tak 2 roky zpátky bys netypoval, že takováhle může být top 30, že to je úplně nereálný. Ale Astralis jsou furt na prvním místě. Za mě Astralis byl nejlepší, je nejlepší tým minulého roku. Vlastně je to tak, co všechno, čím vším si tenhle ten tým jako za ten rok prošel a dokázal se stejně vrátit na svoji tu úroveň. Vitality 2, prostě Shox, RPK, Epic, Zaivu, Misuta, Navi s Perfectem, dobře, Big, Heroic, Furia na 6. místě, OG, G2, Liquid, Mousesports 10, Virtus Pro 11, ale teďka už se CIS rostrem, že jo? Complexity, Face na 13, Fnatic 14, Gambit 15, NIP 16, EG jsou 17 až. Připadá mi, že Cloud9 máte na 22. místě, MIBR 21 a to jsou prostě jména, které já si spojuju s těma top 6, top 8 místama. Jako nejhůř. Je takový, že tady jsou fakt týmy, který bys tady nečekal, prostě Heroic, Fury a Big. Jak můžou být Big na 4. místě, like, hello, hello? Takže to jsou moje pocity z toho. A od tohoto samozřejmě se tě pak musí odvíjet i těch top 20 hráčů, který tady jsou teďka oznámení. ChrisJ je na to, já se k tomu asi moc vyjadřovat nebudu, protože zas tolik jsem to nesledoval právě skrze to, že mě ta tier 1 scéna tolik nenadchla. Koukal jsem zase na nějaký Astralis a tak, ale jinak to. Astralis budou zase někde tady, ty vole. A teď schválně, koho typujete na číslo 1 tenhle ten rok? Jaký hráče typujete na 1. místo letos? Troufám, že Mousesports, nechápu, co tam dělá ChrisJ, totálně slabý tento rok. ChrisJ, abych definoval hráče typu ChrisJ, jo. Máš v týmu dobrýho hráče a horšího hráče. A když hrajete proti dobrýmu týmu, já nevím jak to říct. Když Mousesports hrajou proti lepším enemy, tak dejme tomu fraguje třeba Robs s Frozenem. A když hrajou Mousesports proti papírově horším enemy, tak Robs s Frozenem přestávají totálně fragovat. A ChrisJ skrze to, že má zkušenosti, tak je schopný absolutně vyškolit ten horší tým. Takže v ten moment, kdy Mousesports hrajou třeba proti někomu slabšímu, tak ChrisJ většinou to fraguje. A normálně si to zkontrolujte, projděte si záznamy Mousesports, je to prostě tak. A zároveň je to in-game leader, jako jo, jestli vám to... Nebo není? Kolik je tam Kerrigan? Jo, oni tam jsou furt 2, že? To bylo takový chujovíc, tak buď je to secondary color nebo primary color, já si to furt nemůžu zapamatovat, kdo z nich tam koluje. Asi Kerrigan bude spíš kolovat.